Co všechno v dnešním díle uvidíte. A to je dobrý, jak to tady udělal ten kříž. Rest in peace. Ne. A taky spadl. Zekr má spawn point. No a Zekr nemá věci, ale... Zekr má spawn point, Zekr má... Tak to mám tě. No to si nebude mať. Tak si to obejdi, ne? Ty to zase tak daleko nejseš. Teď. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Goro a Zekir na poušti a v savaně. A jestli si někdo vzpomínáte zhruba před rokem, jak jsem s vám točil tu mapu Goro a Zekir v džungli, tak je to od toho stejného autora tahle mapa, tak jo. Čiže já to asi nemusím díl prodlužovat, tahle mapa je z února, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád středu, 11. ledna, teďka jsou 3 hodiny odpoledne, před chvilkou jsme točili ten parkour mapu od Vika, tak jo, stopky běží a asi můžeme jít číst cenulky, ne? Jinak spawnete se tam dole u řeky. Takže, o mojí mapě. Ahoj, Goro a Zekir, to jsem zase já, Roxík73, a ne Vojta, autor mapy Goro a Zekir v džungli. Doufám, že se vám moje mapa líbila. Tady mám další, jmenuje se Goro a Zekir na poušti a v savaně. Snad se vám bude líbit, při vytváření tohoto světa jsem zvolil Ranch Biomes, aby bylo vidět, aby bylo místo, kde stavět. Datum začnutí stavby je 6. února 2016, 19.04. Byl bych rád, kdyby Zekir natáčel, ale nemusí. Ale já jsem stejně požádal. Takže jestli se nic nepokazí, máte Zekiru v pohled zase. Pravidla na mojí mapě. Hrát na survival, máme. Neničit žádné bloky, ne. Nepokládat bloky, ne. Neničit mapu, užít si mapu. Hej. Začekal, co odpovíš. Zákaz jakéhokoliv teleportování. Hodně štěstí u mojí mapy. Parkour začíná tam, jděte po R sloučích, OK. Já tady mám bug, že vidím, či mám X-ray. Takže, a nevidím to, jak Zekir musí šít. Už máte hrozně na prdole to, čekej. Čo? Aha, počkej, on už tady ten parkour? No. Dobrý, už to vidím, jsem musel rozbít nějaký blok. No i tak to nevidím do prčic. Já nevím, proč, ale tady mám hrozně X-ray. Tyjo, to je blbý, počkej, já si musím resetnout připojení. Cheater. Já dělám cheater. Tak, dobré. Vlastně jsem začíná samotná mapa. Jsem byl daleko. No, dáme studna. Vidíš ji? Já jsem se měl dát ten spawn point. Teda ty bugy mě tady štvou jako. Prostě tady chybí někdo. Mě tady prostě chybí chunky. Teď si málo schodil, tak skákej. Já si tady dám spam point. Ale tam vidím nějaký quick drop, nebo co to je, ale nepřečtu ještě tu cedulku. Vidíš ho tam? Do vody. A jo? Už to přečteš? A ještě ne. No. A jaký máš teďka shadery? Aj! Kde jste, počkej, já se tady dám spam point, ale. Sorry. Tak skákej, já se tady dám spam point. Čekej, ne, už zabíjej se. Tak, můžeš. No, skáčeš. Ježiš. Já jsem skočil, ale nedoskočil. Já to vlastně ještě nemám v příkazech, takže... Kill. Bum. První smrt. No, neviděl jsem přes tebe. To já to skoro zabijí, tyjo, ten pád. Skákej. Bum. Dobře, ty. Víš, jak na mě čekej, jo, potom u toho quick dropu. Kill. Že bude chvilku teda než to skákej. Já se strefil aspoň do vody. Já stejně se zabil. Ty vole, to jsou 4 bloky, ne, tady to.
Proto to nemůžu skočit. No, teď jsem skočil dvakrát do píče. Kurva, už tohleto. Co tam je napsáno? Žádný, jak tam? Studně. Je tak? Tak tam čekej. Nahoře. Světlo? No, to je zase lepší. Stoty je jistý, to bylo trošku jiný. To je zase lepší. Ty vole. Nejsem schopný zmáčknout mezerník? Asi ne. Piče. Ale já jsem tam byl, kdybych neskočil dvakrát, jsem mohl být už pomalu u tebe. Ticho. Až se mi tady projde tak kabel od mikrofonu, no to... Co problém? Co? Gezera. Yes. Jo, to je jako ZZT, za kým zase trolí. Jo? No? A to jsem vymyslel nás, to se kým zase trolí. Kdyby se někdo ptal. No teď jsem vymyslel... Tamto? Já jsem zase vymyslel, za kým zase trolí. Tak, tady si dám zase spam point. Je to pohoda mít spam point a říkat si, že si nepodvádím. Jako u Vika. Tak, já si myslím, že i bychom si nám nedali ty spam pointy, ty dva nebo kolik jich bylo. Že jsme to možná skákali ještě teďka. No. Já určitě. Jo? Tak, jsem u tebe, tak můžeš jít dolů. Dolů do vody. Já jsem se vám netrefil. Jděte ke studni před vámi. Co to je? Studna. Aha, tu je čista. A knížka. Instrukce číslo 1, tak. Běžte stále rovně a podél kopců přes řeku do pyramidy, čekej na mě. Tam dole v kopce jsou další instrukce. Stále rovně. Aha, už vidím pyramidu, dobré. Dole v kopce, takže za kýr. Bacha na pressure plate, OK. To ti tak napadá. A tam žádný krumpáč nebyl, tak my se vlastně dostaneme dolů, aniž bychom tam museli skočit. Možná to bude urobené. Možná jo, ale jestli ne, ty, tak to budeme kopat pěkně dlouho. Je tu. Co to je? Je to šedrý, nějaký. Pozor, pořád tam jsou TNTčka. Zekir, neléz, já zničím pressure plate. Shift. Se s tím bavíš tu. Chce tě mít jistotu. Nic. Mám. Nic. Něco pěkně. Ty to hodíš, abych to mohl přečíst? Počkej. Ne. Já jsem to sajednul. Ne, dobré. Hodíš? Nevešel jsem se. Nyní běžte na souřadnice X 630, Z 200, ale neportujte se tam. Cestou vás čekají pěkné věci, tak... Když se spodá, tak pojď tak nahoru. A nemyslel jsem zrovna ve mně. Hej. Kudy se nahoru? Jo, tudy. Tak, taky počkej, já si musím pákovat, kudy to je, tak čekej. Takže X 630, to je tudy, a Z 200, kde je 200? To je tudy, tak pojď. Mě zajímalo, co nás tady teda čeká. Hele, prosnice, tam levo, vidíš ji? Jdem se vám podívat? No. Jak se ti líbí ta mapa? Zatím good. Jo? No, už se zatáhlo, už je to asi žené to snížení, jak jsem ti říkal. Zkusíš to schodit? Je zmal, a za to, dostaně. Na to se podívám. Jak ho to zase zasype jako posledně. A tak ne. Ale nespadlo ti všechno. A ti trošku zůstalo.
Kašli na to. Tak, chlapci, máte tu kovárnu, tu tady jich je. Židi. Pro židi, to je blbec. Tamhle není. Vidíš kovárnu někde? Tu tě do kopky. O, za 17 stringů. Emerald, to je zajímavý. Počkej, taky já jsem upál na kostel, jestli tady mají kovárnu. Nemají. Jo, kde? Od zasava na těch šlipů, nemají, hovorím. Aha, já jsem ti rozuměl, maju. No, pěkná vesnice. Aha, za 9 godov, emerald, ještě se vyčerpoval. Pyramidu. Já to říkám, proč tam ty druhý prolejzáš. Tak jdem. Casey, já to. 630, 200, tak. Tudy. Počkej, 630, to už jsme přešli. X630, to jsme přešli o 200 bloků, ty vole, jak se nám to povedlo. Máme 804 už. A 200. Aha, počkej, co to tu je? Proto jsem chtěl, abyste se tam neportovali. Klidně se tam běžte podívat. To bychom tam nešli, tak tady tyce ruky jsme ani nenašli. Jaký dáš, prosím tě, den? Děkuju. Naze. Tyhle. Hej, jsem schopný, ty jedny jsou řadnice? Teď se zase přišel Zetko. Ježi. Ale nějak sám běž sám teda, tak teďka budeš ty teda v tom případě. 630, 200. 630. Tyhle, kudy je to Zetko klesa? Ať tu jakýmkoliv směrem, tak mě furt stoupá. Ukaž to. Na. Že x630. No to je tam. No to Zetko furt stoupá, ty jdeme jakýmkoliv směrem. O, to jsou pěkný kopce tady. Ta. 200. Tu. Teďka kudy, no? Tu? Aha, to jsme asi tak daleko nebyli. Aha, to je díra, já jsem se tak, co to tu je. Jsi skočil, ale jenom si prostě zmizel, víš co? Aha, už jedin cedulky. Ty jsme ještě neměli, ne? Ne. OK. Hele, tam je pyramida. Počkej, není to ta pyramida, kde jsme byli před chvílí? Počkej, za tebou. A teď na X1000, neportovat. Počkej. Taky dáme ta pyramida? X1000. Jako... Aha, počkej, že my jsme možná do té vesnice teprve měli dojít. Proto tam byly ty cedulky takhle stranou. No. Teďka hlavně na ně narazíme, si myslím. No. Tak tě, ale čekej na mě, jsi zase kilometr vepředu. Dobrý, utíkej. Já bych chtěl, abys byl moc vepředu. Aha, jasný, už jsem to pochopil, no. Takže... Takže jsme děti, tak jsme šli tam. Vyčerkovat. No. No, takže teď jsme se přesvědčili, že Gorovy orientační schopnosti Minecraftu jsou na vysoké úrovni. Aha, Goro a Zekir na poušti a v savaně, jestli tady byla úplně další část parkouru, si myslím. Fakt. Taky mě neudělá žádnou radost. Už vidím parkour. Jo, já taky, Red Sandstone. To je tady Ne, to jsou akácie. Aha. Počkej, tam na tom kříži něco je napsanýho, tak čekej ještě. Co to je? Aha, dobrý, to je tady to. Čekej, tam je na tom kříži něco napsanýho. Kde? Tady byla jedna akácie, kterou jsem musel zkrácet. Aha, jasně kříže, jako ví, že tam umřela. To je dobrý. Zde začíná druhá část mojí mapy. Už její poslední, pravidla jsou stále stejná. Jakýže to byly ty pravidla? Já vidíš. Jaké pravidlo tu? Tady byla jedna akácie. Hej, ale to je dobrý, jak to tady udělal ten kříž. Rest in peace. Ne. A taky spadl. Zekim na spawn point. Zekim měla věci, jo. Zekim má spawn point, Zekim má. Tak to mám tě. Dělaj. Tak si to obejdi, ne? Když to zase tak daleko nejseš. Ne. Zase spadněm.
Běž. Ne, ne. Běž? Skáč, já ti to podkopu. Neskočím. No tak potom to potom skočíš. Skočíš. Nejma, odstupuje. Robí ramena. No choď, no choď. A dobrý zvuky. Píčo. Co si hovorím? Co si hovorím? Nevím, že zase nejka přišel o ty knížky, ale... Goru, už dva věci. To co to jo? No a. No a dáme další kříž s tvou stonu, vidíš, ho? Počkej. Dole. Hej, vidím. Tady ta žena je na výrostva. Cože tam je napsáno? Hej, tři a jeden nahoru. Ty jsem ještě neviděl, aby takhle v Minecraftu někdo dělal kříže s trovou, který pokácel. Jo, že tam by tak dělal moje zruva, no tak, tak ty jsem... Nedal asi. Co? No, tak si jsem zase trošku stranou do dole. Že, jasně. Ty vole, předtím tam skočil na poprvé, ale já vyskočím. Tak je, čekej, zase se Sorou z vlasti. Jakou? No tak to se stačí po jednom boku skakaní. A teraz jsem to poskakal, bych si měl to skrátit o jeden bok. Dá se zkrátit jeden bok? No, tam slůvěš po jednom skoku. Já jsem skakal. Tak. Objedno. Jo. No dám na co nějaký sol, tam už asi možná bude konec. Tak já jsem spadl, to já to možná odpřít. Vidíš ten sol na tom kopci před náma? Dálce. Počkej, je to vždy, tak rozkáčím takto. Ty vole. Taky mě to nejde. Počkej, čekej tam na mě na tom konci. Dovidě čakám. Mě to znělo, kdyby si šel. Ne. Jsi tam teďka u takovýho sloupu, ne? Na kopci. Měl jsem na dole platformy. Aha. Ty vole. Taky mě to nejde. Já řekni nejde. Skočí 4 bloky. Jeden hore, takže se těš. Já jsem vydal druhý. Myslím si, že ty tvá za sebou, jak tady byly před tím křížem, tak ty jsem už dal. No teď jsem se nerozběh. Já jsem si počkal, to vždycky je vždycky trošku sek, ne? Minecraft je úplně jiný. Chceš jít rami? No, prostě úplně jiná hra. What? Já jsem se dal už. Teraz vidím na té ruky, tej Alex. To tričko, otočím, nevidím. Vidím. No, tak to už na to skočil. Deo, že keď sa zameraš na ostatné, sa rozostrí. Čo, ako teraz. Už tam u toho, jak to tady je po jedno. No. Kde si tu, nie? Kde si to nevidím? U kříže som. Naš, nevidím. To robo boss, tě jsem to nevíš, ne? 39 FPS. Krutko pojisto v vodě. Krňáky bubice s rukou mám. Hasi druhý svítný. Duch. Nová hláška. Jsem průsvitný, jsem duch. Zeket 17. No? Pay for me. Ty zeket, to už bude třetí. A už tě vidím. Aha, to nebyl zlouk, to je další kříž. Prostě bez těch shaderů, to je úplně. Nezvyk?
Nie, že ti šedruje to v pohodě. Hrajeme ve šedru většinou. Jo. Kesně jste FPS. Já nevyšel krok. Já jsem takto. Tisíc to padá, takže ještě vypadá. Tak tisíc to. Pojď ne. Prostě tak někdy. Kašu na to. Aha, tam už jsme konec. Krásně možná jde to. Nahrávání obrny. I jde se musel jednu skácet, asi i zde. No, zakir, konec. Blahopřeji vám, pokořili jste moji již druhou mapu. Název mapy je Goro a Zakir v poušti a savaně. Snad se vám moje mapa líbila, děkuji, že jste si ji zahráli. Na tom dokončení mapy je 6.2.2016 1954. Hodně štěstí na YouTube scéně. Hej, to je stejný datum, jako to začínal, ne? 6.2. Zakir. Tak, máš shader nějaký? Ne. To je jedno. To ukončíme? Kromě jak mi to dá prvšek ukončíme, děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám to líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rádi se všem si přečteme, Zakir, jak se ti tahle mapa líbila. Jedna za minus 10. No jestli ho hodnocení? Už jdeš do záporných čísel? No. Tak jo. A zase někdy u další mapy. Ahoj. Čus.